Safari si každý Čech spojí se Dvorem Králové, méně už s Chomutovem a málo kdo s Mostem. Právě tady ale přitom už 5 let funguje projekt Vršanské uhelné a severní energetické uhelné safari. Jsme na vyhlídkové terase lomu Vršany a této pozice vlastně vysvětlujeme, jak postupuje ten povrchový lom, čili vysvětlujeme těžbu skrývky, těžbu uhlí a tady odtud krásně vidíme i základy vlastně budoucích rekultivací, rozpracované rekultivace i osázené už plochy. Návštěvníci se mohou vybrat ze 3 prohlídkových okruhů a dostat se do těsné blízkosti velkorypadel. A jak je vidět, dobrodružná je i samotná cesta k ním. Trasa 1 je lom Československá armáda a trasa 2 lom Vršany, který v podstatě zahajujeme tuto trasu tady na vyhlídkové terase a pak se exkurzanti dostanou přímo do vnitřního prostoru lomu Vršany, takže vidí jednotlivá velkorypadla a na vlastně zpáteční cestě do Mostu se ještě seznámí s hypodromem Most jako jednou z rekultivací. Průvodci jsou bývalí zaměstnanci, každý byl ve svém oboru jako vlastně dost velkým odborníkem, takže dokáže i mnohé teda odborné záležitosti vysvětlit a dokonce i doplnit nějakými takovými zajímavostmi z toho svého bývalého pracovního života. Prohlídky jsou kvůli bezpečnosti umožněny dětem od 12 let věku a podle zkušeností zdejších průvodců je mají ve velké oblibě překvapivě i ženy. O návštěvu dolů je ale velký zájem a tak je vhodné neotálet s rezervací. Na památku si z dolu můžete odnést nejen nevšední fotografie, ale také kousek nefalšovaného mosteckého hnědého uhlí.